A pochodem, chod! Pochodují vojáci po cvičení po práci. Pomalý. Polahy do práce se dej. Pochodují vojáci po cvičení po práci. Polahy do práce se dej. A do kouta skej. Tak a teď vás naučím hrozně složitý pochod, jo, pozor. Ruce budou dolů, ruce dolů. A teď, která noha jde, tam musí ruka, jo, třeba. Levá, pravá. No, zkuste, to je složitý. No, to není tak jednoduchý, jo. Víš? Právě musí jít vždycky, když levá noha, levá ruka, jo, hele, znovu vám to opakuji. Halo, hráči, vojačky. Prosím to jde. Víš? Levá, pravá. Oni byli všichni na vojně. Všichni jsme byli na vojně, Jara nejdýl 2 měsíce, ne? My jsme měli dělat zkoušky do stolnických, tak by se měl dobře, no, za 3/4 lidí.